Čaute, čaute, vítám vás u nového dílu z Assassin's Creed 3 a jsme v Bosnu, jak jsem povídal v minulé části, že už budeme hned tu, až začneme a jo, jdeme na to. Ah, Connor, what a relief. You came. Allow me to introduce you to William Dawes and Robert Newman. Your letter said John Pitcairn was here. Aye. He's readying an assault on Lexington, where Adams and Hancock have taken shelter. After that, he will march on Concord, hoping to destroy our weapons and supplies. You must help us. Only tell me where to find him, and I will put a stop to this. He has dozens, if not hundreds, of soldiers at his command. You cannot hope to match him by yourself. But fear not. But you will not have to. We have an entire army of our own, merely awaiting the order to take up arms. Then you must call upon them. Indeed. You and I will cross the Charles River and rouse the boys. William, I need you to take the overland route and do the same. Robert, I need you up in Christchurch. Light the signal. Two lanterns, our enemy comes by sea. No time for dawdling, my friend. We have lives to save. Come on. Já nevím, co Connorovi, ale on se s ním nějak nechce jakože blížit, nebo já nevím, co s ním. Hranice, 18. dubna 1775, no. You take the reins, I'll navigate. Jasně, ty mě budeš navigovat. Jo, počkej, vytáhnu loď, ne, nech mě být. A neštví mě docela. Jak uvidíš ten taneček. Oh. OK. Tak jo. Tak jo. Tak kudy mám jet? Dejte se. Teď. Doleva. OK, doleva. OK, když je to ta V, tak jo, je po ní. Jo, tak jo, můžu přidat? Nemůžu, co? Že škoda, no, když máme na zadku tady toho týpka. Jo, oh, nechci jakože moc vzbudit pozornost na nás, že já půjdu asi tudy. Pojď, jo, nice. Tak tudy, že jo? Oh, tady? OK, tak pojďme tady up, no. Jo, je to ona, je to ta cesta, hele. OK, doufám, že... Jo, jsme u nějakého domu, tady. Jo, je to ono, OK, no, tak ale co tady, hele. Ale tady nic, já jsem myslel, že tady bude něco dít, ale asi ne, no. Nepouštěte se do otevřeného konfliktu, no, tak to by mělo být snadný pro nás. A nebo taky ne. Nebo se tady schováme za to. A počkáme si, než odejdou ti červenokabátníci. Oni to tam prohledávají, to jakože fakt. Můžete už odejít, prosím vás. My musíme jít tam, no. Já to vím, hele, ale musí odejít. Já se nechci pustit do fajtu. Teda nesmíme se pustit do fajtu, jo, jak... Tyba... Tak si to obejdeme, no. Já jsem myslel, že to přeskočíme, ale asi ne. Tak, jsme tu. Kde to je přesně? Jo, tady je to, co? Asi. Jo, tak pojďme dolů, pane. Pojďme zaklepat. Jo, tak jo. Interakce, no. Let everyone know that the regulars marched for Lexington and Concord. The British are coming! Back in the saddle, my friend. We have more people to warn. Jasně, no, takže pojďme dál. Nevím, jestli jsme, jo, jsme tady na koníkovi. Ježíš, tam jsou červenokabátníci, no, ty, abychom si dali bacha. Jo, jasně. A po cestě nejedu. Pojďme tady přes pole, hele. No, tak jsme zase zpátky na cestě, no. A pokud vás by tady ta
část nebavila, jakože že ho musíme poslouchat. Ne, tam nepojdu, tam jsou týpci, já nechci, aby nás uviděli, já nechci dostat minusový body. Tak. Pokud vás by tady ta část nebavila, jakože na těch, na tom koni, jo, prostě že musíme jít tam, kam nám ukáže tady ten pan. Jo, zvědové, no, tak to už mi je jasný, že by tu mohli být další zvědové. Ale docela se bojím, aby nás neuviděli červenokabátníci, jakož ty jsou tady pěkně, jakože dost... Můžeme otevřít? Nemůžeme. Tady? Tečko dáme? Aha, ono je to tamhle u toho. Jasně, no, tak já jsem myslel, že tu... Tak, se sedneme. Tak, interakce. No jasně, no, máme správné místo, no. Nikdo asi není doma. A, tak je. Hned, at once? OK. Tak, pojďme. Dejte se. No já vím, kam mám mít. Hele, já si tady tu misi dobře pamatuji. Jelikož většinou... No já vím, že to je ta way. Že tohle je moje way a ne runway. A oni jsou na tom mostě kabátníci. No tak počkám, než odejdou. Tak... Pak bychom mohli jít jakože přes ten most. Ale pokud vůbec odejdou. Jakož oni se tam zasekávají o něco. A naštěstí nejdou naším směrem, takže... No jasně, že mám zabočit. No já jsem píča, vole, já to vím. Oh, naštěstí si nás nevšimli. Kam máme? Jo, tady k tomu, že jo, máme jít. Jasně, tady už nám to svítí pěkně. O ježiši, to bylo co za jump. Doufám, že tady nebudou nějaký zvědové. Jak nám tady pan povídal, že by tady mohly být zvědové, no. Tady jsme. A kurva. Ty vole, docela jsem se posral, jak tam na nás vyjedu to. Jasně, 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 jasně. A já jedu na špatnou stranu, kurva. Kurva. Ne, nesmíl si mu, No jasně, dostaňte se k presku, jo, v daném času. No jasně, no. A to je těžší, no. Jakož my nemůžeme utíkat tak, aby jsme mohli sprintovat, no. Což je pěkně na piču. Ne! To snad ne, to nemyslí vážně, to nemyslí vážně. Ty koníku, pojď sem, pitoma. Pojď sem. Jak můžu vylézt na toho koně? Pitomýho, podělanýho. Vy jste píče pojebané, toto vám povím. Pojebané. Britské, ty vole. Ah, jak já tohle nesnáším. A proč nemám můj tomahawk? No, pojď, ty švejde. No, tak si užij. Smrt, vole. A jste píče jedný pojebané, vole, k čemu vám to je, i tak chcipnete, ty vole. Děkuji vám za váš píčovský čas, vole. Tak, co chceš, co, ty bazilianté jeden, vole. Tak, chci... To je píče jedna blba. Víš co? Tak, a teď si ty na řadě, ty šmejde. Tak. Co chceš, he? Cítni ty zmetku jeden. A kde máme našeho koně? No. Ty jedna. Naskoč. Píča jedna blba. No. A my to nestíháme k tomu preskotovi, nebo jak se vede ta píča jedna. No jasně, no. My to k něm nestíháme díky těm píčusům, vole. Oni pálili přes zeď, vole. Takový wallbang bin. Wallbangy mi dal, jo. Nestíháme, no, tohle jsme nestihli, jo. Bohužel. Nedostali jsme se k němu, no, v časovém limitu, no. Bohužel. Jakož tam to byly pěkné píče, ty vole, jak nás... Se střelili z toho koně, ty vole. Vlastně ho mám i zabili, no, chudáka. Ty vole, koni! Ty jsi taky nějaký pojebaný, vole. Ne, jakože mám rád koně, jo, ale... Takový písička by to mi. No jo, na co si má stěžovat, viď? Hra z roku 2012, no. Are you sure we are in the right place?
Well, sure, I'm sure. Prescott? Evening, gents. Dobrý večer, pane. The regulars are out. You need to rally your men. And, put on some trousers. At once. A obliče si spodky, ty vole, nebo kalhoty, nebo co to tam bylo, ty vole, to bylo nejlepší. A teď dostaňte se k Hancock Clarkovi domu, Lexingtonu, OK. Tudy, že jo. Škoda, že nemůžeme běhat rychleji s tím konem, koněm, no. Jakož, tak je to docela až moc pomalý pro mě. Teda mně se to zdá, jo, že to je až moc pomalý pro mě. Welcome to Lexington, Connor. Já vím, že... Now let's find Hancock and Adams. Já vím, že se to tady jmenuje Lexington. No sign of Dawes. Budou jsou ani památky, doufám, že je v pohodě. No to já taky doufám, hele. Ale uvidíme, no, když půjdeme sem. Týhle... K tomuhle domu. Tyve, ten kuň se má probugovat přes texturu, jak jsem viděl teď. Paul, Connor. Good to see you. You need to leave. The redcoats are coming. Aye, so Williams told us. Let them conduct their little search. They'll find nothing. You don't understand. Pitcairn intends to kill you. I'm afraid it's true. I suppose we have no choice then but to go. What of you three? Dawes and I will continue on to Concord. Connor? It's best you stay here and help our man John Parker hold the town. It'll give us time to spread the word. OK, půlnoční jízda. Takže to máme za sebou. Okidoki, no. OK, co to tady máme? Bude zase nějaká válka, či co? Lexington a Concord. No, tak to bude zajímavý. Jo, ten je jak starý, chudák, ty vole. Ještě musí do vojny. Teda vojnu. A kurva, kolik jich tam je? Lay down your arms and disperse. What are you doing? Hold your position. Ravens, breakers. They are not coming back. You will have to make do with those who remain. Don't you lecture me, Honor. Return fire. Return fire. You need to get to Concord and warn the others. Show this to whoever leads there. Should be a man by the name of James Barrett. Go on now. Okay, už běžím, ale nevím kam. Ojojojojoj, hoší. Pojď, koni, pojďme odsud. Nemáme moc času na to. A ty kokos, kolik jich tam bylo? Taková armáda. To se nevidí jenom tak, ale. Pojď, pojď, musíme utéct, pojď, koni, makej. Yes, makej, pojď. Ukaž, co je v tobě, kolik máš koní v sobě. Asi ne moc. Co ty pesané, co je, co koukáš na mě, měl by si utíkat. Tady se všude válčí, ty vole. To už je, WTF, co to bylo? 60 metrů, no ještě zbývá. Co se děje? No, můžeš hádat, co se děje. Co si tady jenom tak kráčí lidé? Jsou pitomí nebo co? Však oni je zabijou. Ať utíkají, ne? No, ten si tady kráčí, jak kdyby nebyl na bojišti, ne? Hej, já jdu pomoc, vole. Vys... Tak jo, no. Tak pojďte, vyšmejdi. Tak na to je platí, co? Tak, jeden down. Kdo další? Tak, ty půjdeš down.
No, tak to bylo jaký štěstí. Ty zmetku a máte to. Kde je můj kuň? Pojď sem. Tak, a jeďme, pojďme. Nemáme času na zbyt. Cesty, Yoshi, cesty, musím utíkat. Musíme utéct, všichni. Utíkejte, no, utíkejte. Nic vás nezachrání, jenom nějaká palebná, vole, linie, vole, kdyby tady byla někde. Což tady asi nebude. Nebo že by? Ne, asi ne. A nebo jo. Tady se shromažďují lidi už, jakože, takže by to mohlo být celkem zajímavý. O, to jsme tu, jo. Blood's been spilled in Lexington, and there's more to come. The regulars are on the march. You don't say. And why do you think I'm met up here? Go home, or you get yourself killed. I've enough to worry about without some green boy looking to play at hero. I can vouch for him. John Parker as well. Where's Revere? Captured. What? Fear not. That man's no stranger to sticky situations. He'll be fine. I'm sure of it. You ladies finished gossiping? Parker seems to believe you're not completely useless, so I suppose there's a thing or two you might be able to help with. When the fighting starts, we'll need to hold those positions there. They're critical to the defense of Concord. Good boys. Not used to soldier, and they need some with the experience to direct them. That's something you can do. You'd best be telling the truth. You have my word. Then I suppose all that's left to do is wait. Ty vole, ty mluví jak přísně, ty vole. No, je to generál, no, co bychom chtěli, že jo? Ty vole, kolik jich je? A proč nesejmeme z toho pitkárna hned, ty vole? Jo, neboj se. What would you have me do? Listen carefully. The redcoats will form firing lines. Order the men to shoot just before the line is ready. Too soon and they'll miss their targets. Jasně. And the enemy will open fire first. Understood. And if any of those bastards make it through, engage them. Páje se s nimi, musíš. Jo, neboj se. Udělám to, pane. Tak. Kudy půjdu první? A tudy. Namířit. Počkáme si chvilku ještě. A za 3, 2. Ne, počkáme si, až se úplně dojdou. Já se zatím připravím, až budu moc odejít. Fire! Tak, páte, nice. My musíme jít teď tam, na tu další stranu. Boží. Fire! Fire! Páte! Nice. Teď kudy půjdou, Boží? To by mě zajímalo. O, oh, oni jdou z druhé strany, co? Jo, jasně, oni půjdou teď odsud, že jo? No, jasný, no. Musíme si chvilku ještě počkat, Yoshi, než začnete pálit. Za 3, 2, 1. Fire! Tak, teď pojďme sem. Tady nařídíme fire. Aby pálil už. Tak, pojďme sem. Fire! Pálte, Yoshi. Nice. Palte, jinak bude po vás. No tak. Boží, kurva, pojďme. Palte, stávejte, palte, nemáme času na zbyt. Fire. Oh, já musím jít ještě tam, no, na druhou stranu, no. Kurva. To bude trošku těžší, než jsem čekal. Palte, Boží, palte, nemáme času na zbyt. Tak. Ne, počkej, já musím jít nejdřív sem. A teď za 3, 2, 1. Palte! Musíme jít zpět! Palte! Palte, Hoši, palte! To jsme to pěkně vymakali, Hoši. Toto. Hoši! Palte! Yes! Nice! Nice. Boží, palte. Kolik vás tu je, Yoshi?
Tohle nestíhám, omluvte mi, oží. Pálte, nemáme čas na zbyt. Oží, pálte. Jestli nemáte po nikom, tak pálte na ty jiný strany. Pálte! Oh, kurňa, tam jsou dva. Pojďme, to musíme dát, hoši. To je tak easy, toto. Pálte, hoši. Nesmíme se nechat zastrašit. Je to jenom na vás. A na nikom jiným. Kurva, pojďte, hoši. Pálte, zapte je. Dokážeme to. Pojďme. Pálte. O, tak jo, nice. Ústup. Yes! Dokázali jsme to. Babě utíkají. Yes! Nemáte za co, pánové? A teď mi tady říkejte... generále? Ale ne, kecám. Tak... GG, hoši, dokázali jsme to. Můžete oslavovat. Najděte si nějaký děvky, vole, a jděte se opít, nebo prostě... Jak tady utíká, ne, ten Jones Barnes, nebo jak se jmenuje. Teda Berets, omlouvám se. A tolik smrti tady šuje, jo. To už je něco. I should have struck when I had the chance. Do you know where Pitcairn could have gone? Back into the withered bosom of the British, no doubt. So that he may regroup and plan his next atrocity. I need to find him. Every day I wait, more will suffer. Chin up, friend. Many who should have died today now live because of you. And what of them? We do the best we can with what we've got. It is not enough. It never is. It never is, no. Tak to už je jakože true, no. To už je pravda. A získali jsme 170? Nice. Plná synchronizace. To je mega nice. OK, no. For the support of the glorious cause. I beg they will accept my most cordial thanks for this distinguished testimony of their approbation. But lest some unlucky event should happen, unfavorable to my reputation, I beg it may be remembered by every gentleman in the room that I, this day, declare with utmost sincerity, I do not think myself equal to the command I am honored with. Truly, there is no man better suited to the task. Really? I beg leave to assure the Congress. I can think of several. Charles Lee. Do I know you? I would not expect you to remember. Come, Connor. There's someone I want you to meet. I will keep an exact account of my expenses. Sorry to pull you away like that, but the last thing we need is the two of you coming to blows. Now, Connor, allow me to introduce you to our newly appointed Commander-in-Chief. George Washington. Ah, so you're the one who saved Sam and John at Lexington. It was the Patriots who did that. I merely lent support. As humble as he is brave, we could use more men like you. I'm sorry, but if you'll excuse me, I should attend to Charles over there. He looks none too happy about being passed over for command. It was good to meet you, Connor. Tell me you have news of Pitcairn. I'm told he's taken shelter in Boston, where he's guarded by 1,000 redcoats. The only way you're gonna get at him is if we draw him out. Now, lucky for you, we're launching an offensive against the city in order to do just that. Israel Putnam has been given command of our forces. Present this to him, and he'll provide whatever aid you require. You'll find him at the encampment on Bunker Hill. You have my thanks. No need. It's the least I could do. Pitcairn's a dangerous man. The sooner we're rid of him, the better. I would say the same of Charles Lee. Now that's an altogether different beast.
Let us leave it for another day. Best you head to Boston, Connor. OK, takže já vám děkuji, že jste se podívali na tohle video, když tak nezapomeňte zanechat like, či odběr, či komentář. A my se uvidíme u dalšího videa. Čaute.